Ahoj děti. Jak vidíte, byla jsem si nařezat pár vrbových proutků. Myslím, že se budou hodit. A vy už asi tušíte proč. Ono to u nás doma totiž dneska začalo hned po ránu. Jedna slípka snesla vejce. Bylo červené. Druhá vedle na bydýlku kvokla, že jí dožene. V mžíku snesla taky vajíčko, tentokrát však zelené. Třetí snesla vajíčko žluté, modré, další do zlata. Babička se na to kouká a je celá dojatá. S čím si, dcerko, nevím rady. Usmívám se, to nic, babi. To jen Velikonoce jsou tady. No jasně, máme tu Velikonoce. Děti, kde jste? No honem, hola. Ahoj Petře, ahoj Lucko, ahoj Marie, ahoj. Já vím, že se to nedá všecko stihnout. Pomlásky připravit, vajíčka obarvit, řechtačky naladit. Máte je sebou? Jasně, to je teprve ten správný zvuk. Myslím, že teď už opravdu nespí nikdo. Dokonce ani tamhle. Bacha, přísný otec je vzhůru. Cože? My jsme vzbudili i přísného otce. Oj. Opravdu. Koukám, že je ale hodně rozčílený. Klid, tatínku, klid. Už se nerozčiluj. Podívej, on ten spánek není vůbec všecko. No a když už si jednou dřív vzhůru, tak si to tady s náma můžeš klidně užít, ne? Hele, speciálně kvůli tobě dám hned na začátek pohádku Uklidňovačku. Je hraná a krásná. Fakt?